V úterý 7. května vystoupili v Hlineckém multifunkčním centru Aleš Brychta s kapelou a hlinecký rodák Josef IX. Se skupinou Mina na speciálním koncertu pro motýla. Koncert pro motýla byl po organizační stránce v plné režii pana Josefa IX., za což mu patří velké poděkování. Od 19 do 22 hodin čekal posluchače pestrý hudební program, kde interpret střídal interpreta a ve zcela zaplněném hledišti panovala pohoda a posluchači se výborně bavili. V tomto duchu probíhal celý koncert, v jehož závěru se konala autogramiáda pana Josefa IX. Na bohatém a pestrém programu se podílelo mnoho interpretů z Hlinska a pozvání přijali i známé tváře jako Aleš Brychta a Vláďa Slezák. Během večera účinkovali Roman Benny Beneš, Simona Černá, Tereza Kozlová, Josef IX. A Mína. Koncert uzavíral pan Aleš Brychta a moderování se ujal pan Vláďa Slezák, moderátor Rádia Blaník. Na koncertu se křtilo nové CD Josefa IX. A Míny s názvem Vinobraní. Výtěžek z prodeje CD Vinobraní ve výši 9600 korun daroval pan Josef IX. Domovo seniorů Drachtínka, Centru denních služeb Motýl a věnoval jim i dalších 120 kusů CDček v hodnotě 10 200 korun. Atmosféra koncertu byla skvělá, sál byl vyprodaný, z čehož měli jak pořadatelé, tak i nadšení posluchači velkou radost. Domov seniorů Drachtínka CDS Motýl by touto cestou rádi poděkovali všem účinkujícím, sponzorům a hlavně panu Josefu IX. Za jeho aktivitu, organizaci i realizaci koncertu a popřáli mu mnoho věrných posluchačů a příznivců.